nic natáhnout. Ty jsi úplně retardátor. Kabel. Ne, ale ne, začneme. Vítá vás Šoxy a chci vás přivítat u rozhovoru finálního LCS Esura versus Fnatic. Dnešní den, dnešní previve bude o týmu Esury. Ano. Jak se cítí na dnešnovečerní zápas a jaký mají plány ze skóre a takhle, ano, ano. Takže chtěl bych začít, s jejich topářem Black Mamba 48 CM. Bylo to potřeba. Ano, budete to potřeba na mě. Sedněte. Tak mám. První bych se vás chtěla zeptat, podle čeho jste si vybral svůj nek? Podle skutečnosti. Podle pravdy. Podle jaké skutečnosti? Že máte 48 cm no, víceméně do vedení? No, já to bral, jakoby jsem to viděl dvěma. Takže jsem vydělil 96 cm je tady ten had, koukněte se na to. 96 cm, jak jsem to dal na 40, to by to bylo pro i normální děti, který nezávědí. A nemáte problém? No víte, co myslím? No víceméně ne, protože pár kluků se to líbí. A. Holkám taky. Hlavně Patrikovi, Řádkovi. Funguje to? Jo, funguje to velice dobře, a, jsem časný. Počkej, dostali jsme se daleko od téma. Budu pokračovat. Hrajete s týmem Esura. Jste s týmem spokojen? Ano, jsem s týmem spokojen, jsou tam pěkné holky i kluci. Takže je to super tým. Ano. Všechny už jsem vyzkoušel. Chci se vás zeptat, protože nějaký topaři vás vidí velký vzor, ano. A vidí vás skill. Já jsem osobně koukala, že na vašem streamu bylo přes miliardu lidí. Ano. To bylo víc než slednutí Gangnam Style. Ano, no to ne tam sobě. Potlesk prosím, potlesk. Potlesk pro Black Mambu, ano, ano, skvělá. Řekněte mi, s jakým čempem jste začínal? Začínal jsem s Renekton. No to určitě. Dobře, tak Karen. No, to už je víc realistické. A chtěl bych jenom zkusit na tomu Cassiopeu, kvůli tomu zadnímu dlouhému hadovu. Opravdu. Myslíte si, že takové to APčko na to bude dobré? No, nevím, ale můžeme to vyzkoušet, všechno je new meta. New meta. Máte, ovšem máte pravdu. A co myslíte, kdybyste šel na top s Cassiopeou? Nebyl by legendary Pixík nespokojen? No ne, jestli mu to vyhovalo, ale jeho Z je velice lepší než XP kluk. Když tak mu dáme přes držku. Dobře. Máme to domluvené. Nebo než záda unos. Řekněte nějakým, který je vás vidí vzor. Ty vole, jsem se spal do pět. Jo, co je? To je naše AD carry. Ukažte. Počkej, to